je to blbě napsaný. Mi neříkej, když to tam je napsaný už nikdy. Říkej mi, co tam je. Já jsem říkal za horizontem, že no, máš 4. No dobře, no tak jak jsi mi řekl jeď, tak jsem se vsugeroval a držel jsem to, ne? A když to tam vyloupneš, tak je to fakt kousek. Počkej, čísla kontrola 6 je kde? Servisní, jo, je. Ale před tím horizontem, tam je totiž